Jo. A to nikdo. Takže mi zabijete, jasný. No to ne. Takže... Jo, to bude bolet. Jo, teď já vlastně žádný. My nic, my muzikanti. Hej, já chci se dožít do 15. Jo. Ježíš, tak se jde. Počkej. Kolik mi je? Já to bude 20. Počkej, tak já tě dorazím. Jo. Ne, musíte ještě. Nemusím, já musím. Ježíš, já musím jedno. Na pořádně, Jo, pořádně. Počkej, tak jenom postel. Jo, to pač. Nebo, ty máš to, ty jsi mu to hodil na brýle. Dobrý, tak měkký. To je hliník, to je měkký kol. A on to bylo pěkný. Počkej, ty se na to Se dorazíš. Jo, to je kripo. Ještě 12. Ne, od začátku. Cože, počkej. Když musím poptát. Teď to bude bolet. Ty malý česká. Můžeš to vydržet. Co, ty se... 5. Malý. 9. Já nemám za co držet. 10. 11. Jej, ty ne, prostě si třikrát. Jo. Ty tvý hra, ty takhle na 12. 13. Počkej, 14 to bylo, to musíme pořádně rozhoupit. Co nás houpe, počkej. Počkej, já si... Ježiš, dělej. Ježiško Maria, pokrať, au, mi vytrhl vlasy. Pozor, takhle. Počkej. Počkej. Jo, už mi vytrhl vlasy, vole. Tak teď ho takhle rozhoupáme. Tak. Ne, teď ne. Tak. Teď. Ale zgute. Oh. Dobrý.